done it. It's just a restless feeling by my side. Early dawning, Sunday morning. It's just the wasted years so close behind. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Sunday morning, and I'm falling. Že bychom se k takový kamarádi Václava Havla, který ho znali ještě dizentu, měli ten den ještě sejít a dát si panáka nebo na chvilku se sejít. Tak se poslali SMSky kamarádům, aby to poslali svým kamarádům. A jak já nesnáším takovýto lavinový posílání, tak to dokážu zafungovalo, protože měli jsme sraz kavárně Jericho, a tam přišlo opravdu hodně lidí. Pamatuju si, že jsem mluvil s Honzou Brumlem a s Petrem Janiškou a mluvili jsme o tom a mám dojem, že jsem to peňanec já, ale vůbec nedělám si na to nějaký autorský nárok, že by kromě nějaké oficiální věci bylo dobré udělat nějakou multikulturní akci ve stylu Václava Havla, kde by byla muzika, divadlo, všechno takový ten myšmaš, co on měl rád. Pak byla iniciátorka Dagmar Havlová, teda Ivanová Dagmar, která přišla s tím, že dá Lucernu dispozici a pak už se hledal termín, byly dva termíny a tady je Dáša, můžeme se zeptat. My jsme cítili v tom Jerichu, že nějak se treba stretnout, že se prostě treba nějak to, co se všechno dělalo, ukončit a pondělok ráno jsem zavolala do všech středisek, aby zrušili program. A potom to chytila Jana Patočková, vy a už se to celé vyšpedlo. Jasně, a takže to je ten začátek, ta osa, jak jsem říkal, Jericho, ano. Tam se tam mluvili s Honzou Rumlem, s Janiškou, pak to koupila Dáša, dala Lucernu a už to bylo, zapojili se do toho další a mělo to takový trošku podobný prvky, jako když vznikalo Občanské fórum, že spousta lidí dělala ty věci zdarma úplně, nechali všeho, brali si případně dovolenou. Jeden takový detail, já jsem říkal, že je potřeba někoho mít, kdo bude mít na starosti tisk, nějaký zkušený člověk pro tisk. A já jsem říkal, no tak zavoláme Špačkovi, ne? A oni říkali, ne, ten do toho nebude. Já jsem říkal, já ho znám, bude. Zavolal jsem Špačkovi, on hned řekl, že ho nechám a jdu do toho. No, neskoro, to je Špaček, jo? Takže to je jeden příklad za mnohý, jo? Takže
jakoby na chvilinku malinko něče ožila, ne malinko, ale aspoň takový odstvůvek trošku takové ty atmosféry, jak byla v roce 89. Takováhle věc se organizuje měsíc a pustili se do toho a během 3 dnů tady běží koncert na všech scénách Lucerny a jsou tady 4000 lidí. Organizátorů je tady velký počet a nikdo netuší asi ani kolik jich je dohromady, protože každý si tady vzal na starosti kus programu, kus produkce a v podstatě ta akce vznikla tak rychle, že nebylo možné zrealizovat nějakou třeba celkovou schůzku toho štábu, takže někteří třeba ani neznáme. Prožíváme něco, co jsme nezažili od revoluce před těmi 22 lety. Když jsme třeba potřebovali velkou plošnou obrazovku na Václavské náměstí, taková věc vyžaduje celé týdny jednání, závod prostranství a různá razítka, povolení, tak ta věc byla vyřízena během hodiny. To se prostě normálně nestává. Všichni chápou, že tenhle týden je opravdu výjimečný. No ve chvíli, kdy se ukázalo, že se tato akce může a má stát, tak já jsem neuměl říct ne, nedokázal jsem si představit, že by člověk tomu ten čas nevěnoval a i třeba vzhledem k tomu, že jsme osobně někde s Václavem Havlem spolupracovali, i když jako bychom se viděli třeba jenom jako párkrát a krátce, tak jsem cítil takovej dluh vůči němu. Díky němu vystoupila Joan Baez na akci 20 let bez opony na Národní třídě. Díky němu si i sedli jednou dohromady Pink Floyd za jeden stůl a jednali o tom, že by vystoupili na této akci v Praze, i když to pak kvůli úmrtí jednou z nich nedopadlo, tak jsem si říkal, že tato akce se prostě má stát a i se ukázalo, že ano, dneska tady vystoupí pravděpodobně Susan Vega, Ivan Král přiletěl do Prahy a kdyby tu taková akce nebyla, tak by neměli kde by zahráli Václavovi Havlovi. Přemýšleli, jak pojmout tento večer, tak od první vteřiny nám bylo jasné, že to musí být forma, kterou Václav Havel miloval. Tedy obrovská koláž, ve které se budou setkávat všechny kulturní proudy, všechny styly, všechny žánry, a to v tom obrovském nepopsatelném zmatku lehce undergroundového typu. Technika by se měla stát organickou součástí života každého z nás. Správně. Hned na příští poradě likvidační metodické sekce navrhnu, abychom se znovu zamysleli nad možností chemizace likvidační praxe. Thank you.
sejta, že to bude taková ta pestrá směs, divadlo, kino, hudba a všechno pokud možno pestrý, ale samozřejmě zase vzhledem k té události, které se to váže, tak ty filmy se souvisejí s Václavem Havlem, divadlo, třeba Andrej Krov hraje Havlovu hru Zahradní slavnost a ty kapely, které jsme vybrali, nějakým způsobem jsou s ním přízněny. My jsme vybírali pro tuhle akci umělce, který měl Václav Havel rád, kteří mu někde už třeba na nějakých akcích hráli nebo s kterými blíže spolupracoval. To může být třeba Divadlo na tahu, Plastic People of the Universe, Garáž s Tony Ducháčkem, Velvet Underground Revival. Snažili jsme se ale vybrat i takový umělce, který měli rádi Václava Havla, třeba to ani tak netušil, nebo by ho to překvapilo, a proto tady hrajou zástupci třeba kapel Monkey Business, David Koller, jsou tady, vystoupí tady Dan Barta a třeba i mladá kapela Toxic. Vždycky své třeba narozeniny anebo různé akce i na Hradě, dokonce i státní svátek 28. října, vždycky plánoval jako směsici všech nejrůznějších setkání, různých vrstev společnosti, takže na Pražském Hradě jste potom potkali při oslavě 28. října Magora, Jirouse, Karla Gotta, ústavní činitele, předsedy politických stran. A v tomhletom myšmaši se Václav Havel cítil nejlíp. A proto jsme si řekli, bude to přesně tak, jak by si on přál. A bude to poslední dějství toho smutného týdne. A zakončíme ho v čistě havlovském duchu. Kamarád, byl to bývalý tajemník Václava Havla, Vladimír Hanzl. A bylo to jako za 5 minut 12 se rozhodnout a hledat okamžitě letadlo. Já jsem říkal, samozřejmě, pro mě je to podsta, úcta k Václavovi. Ivan Frol invited me yesterday at the airport. He said, are you here for the show? And I said, what show? And so he said, I want you to come and sing with me. So it's been a big surprise. I came for the funeral, Václav Havel's funeral, but I only found out about the show yesterday. Já jsem se setkal se Susan Vega, když jsme měli šli skrz pasovou kontrolou, tak jsem říkal, co tady děláš? No, já jsem byla prozvaná na pohřeb. Já jsem říkal, podívej, tak pojď si zahrát do Lucerny. A nechtěla a potom zaspala a tak jsem, a najednou se tady objevila, tak jsem ji tam prostě přitáhl a dál si říct.
Well, it's a great relief actually to see a bit of the spontaneity and the loose feelings in a concert, because that's the way he liked it. You know, he came to many of my shows, and I know that he loved rock and roll. So the funeral this afternoon was very beautiful, but it was very formal. So it's kind of a relief to feel that his spirit is here and would be enjoying the songs and the atmosphere. What was important about Václav Havel to me was his mind, his intellect, the books that he wrote, who he was as a man, the fact that he embodied a kind of the resistance to people who were abusing authority. This meant a lot to me, and his writing meant a lot to me, and his sincerity and his generosity I found very moving. Setkání nebylo nějak dramatické. Já jsem byl od 90. roku v televizi, předtím jsem učil na univerzitě a byl jsem šéfem domácího zpravodajství a setkávali jsme se s Václavem Havlem tak, jako se novinář potkává s politikem. Vydávali jsme se velmi často, hovořili jsme spolu, znali jsme svoje názory a pak jednoho listopadového večera přišel Václav Havel do televize, sedl si ke mně do kanceláře a nabídl mi, abych pro ně pracoval. Já jsem nepřemýšlel ani 8 vteřin, protože, a to jsem netušil, co mě vůbec čeká, jak se změní můj život, protože to byla obrovská výzva strávit část svého života v blízkosti a po boku tak výjimečné osobnosti, jakou byl Václav Havel. Můj kámoš Jiří Chmel, to asi nikdo nezná, ale já jsem se s ním setkal, když jsem hrál v Rakousku a ten mi slíbil, že mi setká s Václavem. Já jsem šel dolů do toho klubu a tam je Václav Havel se sklenkou vína a jsme debatili celý večer o všem, o knihách. On věděl o všem, co jsem dělal v Americe. Já jsem mu zase vyprávěl o New Yorku, jaké to bylo v 70. letech. A pak byli takový, jsme byli vtipákové, jsem říkal, tak ty budeš tím prezidentem a já budu teda ministrem kultury. Já jsem říkal, tak pozor, politiky, já jako, to by mě zničilo, já, jo, takový fenty. Bude řečeno divákům, že budou mít možnost si ještě podepsat nebo nechat vzkázat takhle. Ta kniha se pak bude předávat paní Jinak Marhamlový a je potřeba, kdyby tu mohl být nějaký stoleček, buď to s černým sutnem nebo se státní vlajkou. Máte možnost to zařídit? Jde o to, že moderátor na pódium bude muset někomu poděkovat, tak aby měl stejné informace jako na plakátě. Já vizuál plakátu nemám. Ten první to je line up. S tímhletím? Tak Kuboši, já jsem to špatně odevřel. Já měl strašný fofry a dneska jsme příšerně vymrzli v tom. No, tak pojď dolů a všechno bude. Všechno bude. Tak bude to třeba jinak, než jak to je, ale bude jedna, to. Důležité. Tak v takovém čase, ty vole, je obdivuhodné, jak se to vůbec proběhne. Ale jakmile by tohle to bylo někde dole a jako na ty vál, jsem tam z toho nějaká... Jiné, můžeme tě jiné poprosit, neskusil bys si to dát dolů. Když by tam byly tyhle celé jiné. Když jsem vylez z vazby, tak nás Havel pozval
mě, moji ženu, Sláťu Karáska se ženou a Jirku Němce s Věrou Rousovou, nás pozval na Hrádeček a tím začalo vlastně ta spolupráce. Pak jsme tam, už za rok jsme tam dělali takový nějaký jakoby festival ve Studole. No a mezi tím bourali ty baráky a zapalovali, kdekoliv jsme se objevili, ale u Havla to na to neměli, asi už jsme i my byli natolik známí, že by to nebylo dobrý a Havel byl samozřejmě známý, jak by už po světě. Když jsem přijel z lyžařského zájezdu z Tater a on tam měl asi mezi rodiči nějaké známé tehdy, přišel nás uvítat k vlaku. Tehdy jsem ani nevěděl, že Václav Havel je někdo, kdo se hraje v budoucnu takhle významnou roli při získávání zpět demokracie a svobod, které jsme nabyli v roce 89. A jediné, co si z toho jako dítě pamatuju, bylo, že tam bylo spoustu fotografů a náš příjezd z lyžařského zájezdu působil strašně významně, což mi bylo dost nejasné, protože jsme byli děti, kteří neuměli lyžovat a až pak doma mi rodiče vysvětlili, že na nádraží čekal Václav Havel a že to byli tajní policajti, co to fotografovali, nikoliv novináři, kteří by se zabývali naším lyžařským zájezdem. Já jsem byl leta 13 let jeho osobním tajemníkem a byl jsem i tím tajemníkem ještě předtím, než byl prezident, když byl disident. A jelikož jsem byl hudební publicista, tak jsem si podíl na všechny koncerty, co tady byly. A byl jsem s ním šatně za těmi muzikanty, Dylanem, Bourídem a všema, takže já jsem byl taky trošku od toho, abych, a nejenom to, ale abych dodával do toho ten duch Václava Havla. Když byl Schwarzenberg 70, jestli bych se nemohl, až budu představovat kapelu, jestli bych nemohl být představen jako nehrající člen skupiny Plastic People of the Universe. Takže jsme hráli pro nehrajícího člena. Jako Havel nám strašně pomohl, a to jsem ale už říkal, že takrát tohle týden. Protože když byl s náma takzvaný proces, tak jako za muzikanty jsem tam jedině já a umělecký manažer Jirous a Sváťa Karáseka Zajíček, ale s tím já jsem nehrál. Tak Havel rozpoutal takovou kampaň, napsal o tom na Západ, takže se začínali vozívat lidi a s tím estebáci myslím, co bude počítat. Já jsem ho vlastně od vidění znal z 60. let z violy, ale pak jsme, když jsme se blížili na ten Hrádeček, tak jsme s mojí ženou říkali, jak ten Havel vlastně vypadá. Marie říkala, no já si ho tak představuji, že to byl takový velký chlap, černovlasej, divoký, na to, co dělá. A on přišel takový blondáček, sympatiáček, a jsme říkali, že jsme čekali prostě jakýho úplně, když se pouštěl do šarvátky s celým tím bolševismem, s celým tím systémem. Strašně krásný, když jsme tam pak přijeli poprvé nějak hrát nebo zkoušet, takže Olga nás vzala úplně, já jsem to o ní někdy psal. Ta prostě to nebyl problém. A
Havlovi vzali papíry, bylo v roce 79, takže Havel mi půjčil svoje auto. No. Kdybyž byl Havel zavřený, tak já jsem vlastně, Olga mi občas jako vzkázala, že by potřeba něco zařídit, tak jsem dělal Olze jako vlastně šoféra. No. V 77. se moje žena rozhodla, že by se se mnou ráda vdala, aby mi mohla navštěvovat tu kriminálu. Tak jsem měl za svědka, jsem měl domluvený s Václavem, že by mi dělal svědka. Jenže dva dny před svatbou Havla zavřeli, takže jsem rychle skáněl náhradní svědky. Já jsem mu jednou řekl, úplně blbě jsem mu říkal, ty jsi ta swingová generace. A on říkal, já nejsem swingová generace, já jsem rocková generace. Tak jsem říkal, promiň. Mně jednou do Kanady přišla taková barevná fotka. Kluci, to jsem já už byl pryč a kluci tam něco nahrávali, jako z kapely. A on rádo vylez v pyžamu z ložnice a tam byly ty nástroje. Ale netušil, že ho někdo vyfotí. V tom pyžamu se postavil s basovkou, nakročil, jakože je taky rocker. Tu fotku jsem dostal, nikdy ji doma mám. Havel zkoušel, jak by vypadal v zrcadle, jak by vypadal jako rocker. Já jsem si myslel vždycky, to on byl, že ty bolševici tady budou nevědět, jsem si myslel. A on byl ohromný optimista. On si vzal kdysi do hlavy, že ten komunismus porazí. A naprosto nedá silnými prostředky, on přece nikoho nenutil. On o tom jenom mluvil a psal, jenom to říkal. A ty zástupy za ním narůstaly. A on šel kupředu a nakonec se to podařilo. A zvítězil. On ty věci říkal nějak tak mezi řádky, jo. On těch vět, které se dají tesat do mramoru, měl mnoho, ale zajímavější věty byly ty, které on řekl nějakým svým pohledem a tím svým přístupem k životu. Myslím, že ten přístup k životu jsem se naučil od něj, že je možné a je možné ty věci dělat jinak, že je možné dělat bez negativní energie, což je věc, kterou Havel nikdy nepoužíval. To je mezi politikama hrozně vzácný. Jo. Neurážel, neponižoval, netvrdil, že všemu rozumí, naopak naslouchal a tím nasloucháním vlastně říkal víc, než kdyby mluvil. Od Václava Havla jsem se naučil především vnímat lidi kolem sebe. On byl člověk, který měl neuvěřitelně silný a přátelský, upřímný a vstřícný vztah ke každému. Zastavil se ráno, vyšel do práce s uklizečkou a 10 minut s ní vyprávěl o jejich problémech. Ne o svých, o těch jejich. Uměl si takhle povyprávět kdekoliv na světě s lidmi. I feel that through his writing and also knowing him a little bit, you could see that first of all he was a man who didn't give up. Even when he was in prison and he was having troubles with his health, he still maintained his strength by keeping a vision in his mind of the world that he wanted to see. And this, I think, was very powerful. And this is some, the way I would like to be. Very interesting because he obviously Mr. Havel was raised Catholic and but at the same time he could benefit from the Eastern philosophies, which I think he did. So that's what the two men had in common, was this sort of forward-looking interest in communicating in their faith, you know, not being separate but being one
And there are many people who are influenced by the Dalai Lama, so it was very progressive, I think, of Václav Havel to embrace the faith of the Dalai Lama. Nezůstane navždy. To se určitě rozplyne, ale mělo by z něj něco zůstat. Především ten odkaz Václava Havla. The idea that he represented in himself the idea of human rights. He himself was the like an embodiment of human rights, and that's what he fought for, that's what he spoke about, not just for himself, but for all people, and he suffered for it, and in the end he triumphed and he persevered, even though it made him fragile. That idea of human rights is what he embodied, and that's what he leaves behind. No, já si cením toho příběhu, který si myslím, že je velice výjimečný a málo kdo měl to štěstí, tu možnost i tu vůli takovýhle příběh absolvovat, a připadá mi na něm důležitý to, že Václav Havel neřešil až tak, co bude druhý den, ale dokázal se koukat do budoucna a ve spoustě případů mu to vyšlo, i když to tak nevypadá. Všichni máme spoustu svých starostí a když se do nich ponoříme, tak zapomeneme na ty věci obecné a na ty věci dlouhodobé, a myslím si, že tímhle on by mohl nebo měl být příkladem spoustě z nás. Václav proslavil celou Českou republiku a Československo. Najednou celý svět o nich ví. Američani ví, kde je Česká republika. Celý kongres se postavil, když Havel tam přišel. Ale aby jsme byli hrdí na to, co máme, jakou máme kulturu za sebou a hudbu, jakou děláme, a malíře, jaký máme, filozofii a opravdu kunst. Václav Havel byl opravdu plnoformátová, multipotentní, multikulturní osobnost. Byl to člověk, který nebyl omezen na politiku České republiky nebo tady toho středoevropského rybníku. Byl to člověk, který vnímal problémy celého světa, který dokázal hovořit se stejným zaujetím aboriginů v Austrálii, který stejně tak se zajímal o lidská práva v Bělorusku, na Kubě, v Severní Koreji, který promlouval k lidem v Americe, když hovořil k intelektuálům a upozorňoval na to, že bychom si měli uvědomit, kam směřuje lidstvo, že bychom měli umět reflektovat naši budoucnost a trošku se ukáznit. Naslouchali mu lidé na celém světě. To je jedna z věcí, pro které dnes truchlí vlastně celý svět. A když si člověk projde kondolence všech světových státníků, tak si říká, takového Čecha jsme ještě neměli a patrně už asi nikdy mít nebudeme.